Zdravím všechny, dneska si uháčkujeme kulíšek dospělácký z příze Tulip od firmy Vlna Heb. Je to příze 100% akryl, má to antipilingový efekt. Vybrala jsem si neonové barvy, mělo by to být nahory, aby člověk byl trochu vidět na té sjezdovce, případně pod sjezdovkou nějakým zařízení. Tady ta Tulip příze má 100 gramů 170 metrů ve 100 gramech a my budeme háčkovat do dvojmo. Příze běžně je vhodná na podzim a jaro, já tím, že ji zdvojím, tak je potom superová na zimu. Jak se bude háčkovat, z jednoho klubička si ukážeme. Každopádně já budu potřebovat háček číslo 8, což je tady ten, a háček 7,5 potom na olem. Mám tady nachystaný metr a nůžky. Z klubička háčkujeme dvojitě tak, že vlastně musíme šikovně šáhnout doprostřed toho klubka a vytáhnout vnitřní nitku a potom současně tahnout tu venkovní nitku, spojit to, spárovat to, aspoň ten na začátek. Většinou se vám z toho stane to, že vy vyděláte prostřední nitku a vypadne vám z toho takový šmodrchanec, je potřeba se s tím probrat a ten začátek opravdu neuspěchat a pěkně si to potáhnout. Dobře zabalené příze má třeba Himalája, tam většinou najdete i po prstíkách, po hmatech ten vnitřní konec. Některé příze prostě na tom jsou hůř, to bohužel s většinou je tím, jak je to namotané. My budeme začínat žlutou barvou. Takže tady v podstatě, vidíte, stáhnu ten oba, už jsem si to nachystala. Jedno jedu z prostředka, jedno jedu zvenku, už jsem si nachystala tady takovýhle proužek vedle sebe, mi to aspoň lícovalo na ten začátek, což je docela důležité. Si to tady srovnám hnedka ten koneček. Tak a budeme začínat takzvaným magickým kroužkem. Budeme háčkovat magický kroužek do magického kroužku 8 polodlouhých sloupků. Magický kroužek já dělám tím, že vedu mezi malíkem ukazovákem kolem palce zpátky k malíku. Udělala se mi taková šikovná záležitost. Pak vložím háček co nejblíž k palci, jdu k ukazováku a vracím se zpátky do toho místa, kde jsem začala. Nedotáhnu to, co mi tady vzniklo. Nechávám si to volně. A tady ten suk, toto překřížení, je to, co si vezmu do prstíku a kolem toho budu obháčkovávat, tak aby se mi to potom stáhlo. Budeme dělat 8 polodlouhých sloupků, jak jsem řekla, abych udělala ten první, tak si udělám náhradu, což je jedno volné řetiskové oko za ten první polodlouhý sloupek a teď budeme dělat ty polodlouhé sloupky. Takže nahodili jsme přízy, pichli do magického kroužku, máme 3×2, protože háčkujeme dvojmo, to znamená, máme tam 6 přízy a protáhneme všechny na jednou po nahození. Se mi to takhle povede. Tak, takže nahodíme do magického kroužku, obtočíme na háčku, máme 3, to poznáme, že máme polodlouhý sloupek a takhle najednou to protáhneme. Takže máme 3, teď děláme 4. i s náhradou, máme 4, teď máme 5, teď máme 6, máme 7, máme 8, a spojíme je do toho kroužku. Tím, že jsme dělali dobrý magický kroužek, to poznáme záhy tak, že tím volným koncem zatáhneme a nám se to takhle stáhne krásně do kroužku. Ideálně, kde není vůbec žádná dírka. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 magického kroužku. Tady do toho prvního, do té náhrady uděláme pevné oko a budeme háčkovat druhou řadu. Zase jedeme polodlouhé sloupky. Tentokrát budeme každý předchozí zdvojovat, to znamená vždycky 2 do jednoho. Náhrada a jednovolnější řetiskové očko a do stejného místa uděláme polodlouhý sloupek. Do vedlejšího hnedka, ideálně do těch mezírek, ať už to máme hnedka od začátku, protože budeme háčkovat polosloupky do mezer. Pokud se vám to nepovede, tak háčkujte v téhle řadě klidně do oček, co je pro vás pohodlnější, vás to hnedka od začátku nestresuje. Tu máme 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Tak, tady budeme, můžeme háčkovat do kola nebo přes pevné oko. Přes pevné oko bychom ukončili řadu tady do té náhrady, udělali bychom pevné oko, měli bychom tam lem, respektive šef. Já budu háčkovat do kola. Sice těch barev nebo těch barev těch řad je málo, to znamená, že budeme často potom přecházet z háčkování do kola do háčkování přes pevné oko, ale furt lepší mít takový způsob, než třeba ten kostrbatý šéf, komu se třeba se to nelíbí. Každopádně můžete použít označovač. Vidíte, že já jsem si protáhla ten volný konec, který mi zbyl z magického kroužku, jenom se ho tak jako popotáhnu tady do té dírky, abych měla představu, kde jsem začínala, kde jsem končila. A budu pokračovat do další řady. První bude krátký sloupek. Tadle. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, takže do té sousední. Takže sem uděláme krátký sloupek. A do vedlejšího očka budeme dělat dva polodlouhé sloupky. Jsme přešli, vidíte, bez ukončení do další řady. Díky tomu krátkému sloupku tam nebude takový odskok. A pojedeme schéma 2, 1. To znamená dva polodlouhé sloupky, jeden polodlouhý sloupek. Od tohoto místa vidíte, že háčkujeme do mezer. Ne do oček, což je tady do tohohle místa, ale háčkujeme do mezer, jakoby do té největší lochny, co je tady mezi tyhle ty dva polosloupky. Takže tam pichneme háček a do toho místa uháčkujeme polodlouhý sloupek. Takže nahodíme do mezery, tady budou dva polodlouhé sloupky. Do dalšího očka nahodím, protáhnu jeden. Nahodím, zase jsme teda v mezerách, uděláme dva polodlouhé sloupky, se nahodím do vedlejšího souseda jeden polodlouhý sloupek. Nahodím dva, nahodím a do souseda jeden. Nahodím dva. Nahodím do mezery jeden, nahodím dva, nahodím a jeden, nahodím dva polosloupky, nahodím jeden. Nahodím dva. Tak a už jsme v podstatě na konci řady. Tady to byl ten krátký sloupek. Takže máme tady začátek 1, 2, 3, 4 řady. Ještě pojedeme jednu řadu touhle žlutou. Tentokrát pojedeme ve schématu 1, 1, 2. To znamená, budeme strojovat jakoby každé třetí očko. Tady po této řadě měli jsme 8, 16, v této řadě máme 24. Teď to zvýšíme na 32. A pak si dáme jednu řadu jenom takovou. Takže teď zdvojujeme každé třetí očko. Máme jedno, zase háčkujeme do mezer, jo? Takže zdvojujeme každou třetí mezeru. Takže v této mezeře nahodím do mezery jedna, dva, a zdvojíme tuto mezeru. Nahodím a bude jedna, druhá. Zdvojíme třetí mezeru. Nahodím jedna, druhá a třetí mezera. Nahodím jedna, druhá a třetí. Zdvojená se nahodím jedna, druhá, třetí. Tam dáme ty dvě. Nahodím jedna, nahodím druhá, zdvojíme. Teď
to vyjde na jednou, takže jedna, druhá, zdvojíme. Tak, teď jsme na konci té čtvrté řady, tak jako rozprostřu. Aby se nám to nekroutilo, tak v této následující řadě už nebudeme přidávat a jednu řadu jakoby s tím přidáváním vynecháme. Co ale uděláme je, že si vezmeme to druhé klubíčko, to znamená to růžové. Najdeme si ideálně nějaký volný konec, víte, že už to tady mám vtipně připravené na ten prostředek, takže já to budu muset rozplést. Budu háčkovat s prostřední nitkou, která většinou bývá taková šikovnější pro mě. A tady tohle ten volný konec v podstatě jakoby nahradíme jednu z těch žlutých, nahradíme jednou tou růžovou. Je to z toho důvodu, aby jsme měli takový jakoby plynulý přechod. To znamená, my teďka uděláme melírek, necháme si tu růžovou kousek delší, jsme ji pak mohli zapošít. Nachystáme si to takhle vedle sebe. Zase si to omotáme kolem prstíku, přidržíme. A teď budeme háčkovat tu řadu, kdy nebudeme přidávat nic a budeme háčkovat polodlouhé sloupky do mezer. A díky tomu, že tam jsou i ty melíry, tak v podstatě v tomhle případě nemusíme končit pevným okem, protože ten melírek se nám tady v tomhle stylu pěkně ztratí. Takže nahodíme. Pokud byste někdo samozřejmě chtěli, tak udělejte pevné oko. Pokud háčkujete dokola a chcete přejít na pevná oka, tak je dobré spolosloupku udělat nejdřív jeden krátký sloupek, pak pevné oko a teprve jakoby začít háčkovat to další barvu. Je to z toho důvodu, abyste tam neměli ty takový velký skok. My teda budeme háčkovat dokola, to znamená, já jsem si pouze přibrala tu přízi, normálně nahodím a budu háčkovat do mezery polodlouhý sloupek. Jsem to nahodila špatně, protože by mi čučela ta růžová venku, takže to musí být pod háčkem. Že znovu, že to tak jako přidržím, nahodím, píchnu, protáhnu, tak. A máme vlastně první melírové oko, jak jsem říkala, háčkujeme polodlouhé sloupky do mezer a háčkujeme tady tímhle s tím melírovým způsobem. Máme růžovou a oranžovou, růžovou a neonově žlutou na háčku a spojili jsme tyhle ty dvě příze do melírku. Budeme zase háčkovat čtyři řady. Nicméně v této řadě, jak jsem říkala, přidávat nebudem. Tu žlutou, kterou teďka neháčkujeme, si šmiknu, ať se mi to tady nezamoce. Takže v tomhle tom momentě my budeme háčkovat zase polodlouhé sloupky do mezer. Tato řada je bez přidávání, takže jenom háčkujeme polodlouhé sloupky do mezer. V této řadě máme 32 polosloupků, polodlouhých sloupků v mezerách. Tak, takže jsme na konci řady a jak jsem říkala, v této další následující řadě budeme přidávat, zase tentokrát v každé čtvrté očko budeme zdvojovat, tak aby jsme se dostali na 42 konečných polodlouhých sloupků. Aby jsme se nám tak povedlo, tak musíme začít nejdříve tím zdvojeným, to znamená v tomhle případě budeme nejdřív dělat dva polodlouhé sloupky do mezery, čímž jakoby začneme tu řadu a pak teprve budeme háčkovat jeden, druhý, třetí a čtvrtý zase zdvojíme. Takže zase pichneme do mezery a uděláme dva polodlouhé sloupky. Takže v tomhle schématu objedeme celý kolo čepičky. Takže děláme jeden, děláme druhý polodlouhý sloupek, děláme třetí polodlouhý sloupek, a čtvrtý zdvojíme. Tak díky tomu, že jsme začali háčkovat dva do jednoho místa hnedka z kraje, tak nám to vyšlo vlastně celý tady to kolečko, ten způsob zdvojování, takže bychom v tomhle momentě měli mít 42 polodlouhých sloupků v téhle řadě. Pokud to tak není, tak klidně zdvojte tady tenhle ten poslední, aby vám to hodilo konečný počet, protože to je konečný počet, který mi vyšel na ten obvod, který potřebujeme, to znamená cca 56 cm. Máme druhou řadu v tomhle melírku a teď už budeme háčkovat pouze dokola a budeme jenom střídat ty barvičky. Takže máme dvě, ještě potřebujeme udělat dvě barvy tady v tomhle složení. Budeme háčkovat 42 polodlouhých sloupků do mezer. Máme už čtvrtou melírovou řadu, teď se zbavíme žluté a přibereme další růžovou. To znamená, ze stejného klubka přiložím pouze dvě příze k sobě stejnou barvou, namotám na prstík
a pokračuju bez háčkování jakýmkoliv jiným způsobem. To jenom srovnám, aby se mi to tak jako pěkně udělalo. Píchnu do vedlejšího sousedního očka, do mezery a udělám polodlouhý sloupek. Tady se nemusíme úplně bát těch přechodů, protože tím, že děláme melír a přecházíme na pevnou barvu, tak ty přechody nedělají takové odskoky a nejsou tak moc vidět. A zase háčkujeme 42 polodlouhých sloupků do mezer ve čtyřech řadách. Takže teď budeme mít 4 řady růžovou. Dělali 4 řady polodlouhých sloupků ostře růžovou. Uděláme úplně stejné, to, co jsme dělali předtím. To znamená, že odebereme jednu růžovou, jednu tady tu přízi, ten druh pramínku dáme bokem. A k té růžové, kterou tady máme původní, přibereme zelenou, protože teďka budeme melírovat růžovo-zeleně. To je luxusní kombinace. Nachystáme si to, pěkně pozdotahujeme, namotáme na prstík. A pokračujeme zase 4 řady polodlouhých sloupků tady v tomhletom zeleno-růžovém melíru. Z druhé strany. Tak. Tak nejhorší to první očko. Pak už je to pohoda. Tak, takže zase nahodíme a jedeme růžovo-zelenkavý melírek. Luxusně to táhne očka. Takže bude to pěkně reflexní. Jsme na konci čtvrté řady tady tohohle z toho růžovo-zeleného melírku. Vezmeme si druhý konec, volný konec zelené a uděláme úplně nemlý to stejné, co jsme dělali s růžovou. To znamená, odděláme jeden růžový pramen, respektive ten, který nám tam zůstal. Nachystáme si ten zelený. Máme růžový oddělaný. Nás tam neplete. Zelený si přichystáme, ještě si to dotáhneme na tom háčku, ať to máme pěkné nejdřív. Tak, rozdělíme. Zelené přibereme volný zelený konec. Takže tady máme. Přidáme si to pěkně k tomu, namotáme na prstík, přichytneme. Tak, nachystáme z druhé strany. V podstatě nahodíme a háčkujeme zase polodlouhé sloupky do mezer. Tak. A kdo chce, tak si může ty dvě příze, samozřejmě ještě tu růžovou střihneme, nás to tam nemáte. Šup, šmik, šmik, to už nepotřebujeme. Už máme jenom zelenou. A kdo chce, tak může ty příze zaháčkovat do práce, u toho melíru se to hezky ztratí. A kdo nechce, tak potom bude zapošívat volné konce. A pokud byste zaháčkovávali do práce, vidíte, že mám tady mezi těma dvěmi prstíky, mám vlastně ty dvě, které zaháčkovávám. Já si je přidržu u té práce a když nahazuju, tak provléknu a vlastně vidíte, že mám nad sebou i ty, které zaháčkovávám. To znamená, že jakoby obháčkovávám, zaháčkovávám je do práce, do té čepičky. Akorát je potřeba si trochu dotáhnout, ať pak nemáte volná očka. Ale můžete tímhle způsobem je inteligentně zaháčkovat do té čepice, tím pádem ušetříte čas potom při zapošívání do čepice, ono to i líp drží tady tímhle s tím způsobem, protože je to tam jakoby lépe ukotveno, jinak musíte zapošívat. Pokud jedete u melírové příze, tak to nevadí, pokud vlastně jedete u téhleté jednobarevné, můžete to prosvítat. U toho prosvítání v té první řadě to ještě nevadí, kdybyste to zaháčkovávali dál, tak už je to potom vidět, takže záleží na vás zaháčkovat nebo budete zašívat. Tak já si to dám bokem. Teď budeme háčkovat jenom dvě řady tady v téhle zelené barvě. No, takže jenom dvě řady polodlouhých sloupků do mezer zelenou barvou a pak bude změna. Na konci druhé řady vyměníme háček za 7,5 a budeme háčkovat krátké sloupky kolem čepičky, tím se ta čepička pěkně zpevní a v podstatě neměla by se tolik roztahovat. Takže uděláme 3, případně 2 řady, podle toho záleží, na koho háčkujete. Já při stejné velikosti jsem většinou končila 2 až 3 řady, podle toho, jaká byla potřeba hloubka. Na svoji hloubku udělám 3 řady, pokud má někdo placatější hlavu nebo méně vlasů, než mám já, tak by udělal řady jenom 2. Takže se uvidíme na konci druhé, případně 3. řady. Takže jsme na konci druhé, případně 3. řady, záleží, jak potřebujete hloubku. Já na svůj obvod 55-56 cm mám cca 22 cm, takže mám tím pádem tu čepičku i takto hlubokou. Poslední očko, krátký sloupek respektive a pevné oko do čepice. Uděláme kontrolní měření. Tak, pevné oko, uděláme si dostatečně dlouhý konec, tady šmikneme, aby jsme pak mohli zapošívat. Tak, máme hotovou čepulu s přechodama, to znamená s ombre efektem. Háčkovali jsme z příze tulip
tulip dvojmo. Ne tulip, otočím. Otočím, takhle to patří, spříze tulip dvojmo. Čepička má teď momentálně v klidu, jak já říkám, nějakých, řekněme, 23-24 cm v klidu. To znamená, v okamžiku, kdy to natáhneme, jakože to čepka povolí, tak je to na můj obvod 55-56 cm. Co se týče hloubky, jak jsem říkala, čepička má 22 cm. Jo. Já budu čepičku ještě dozdobovat, uvidím, jakým druhem bambule, jestli pojedu v neonce ve žluté, nebo budu kontrastovat tu zelenou, to ještě uvidím. Každopádně přízi tulip jsem zakoupila na www.mojegalanterka.cz. Přízi na bambuli jsem koupila tamtéž, budu háčkovat z přízi Alize de Kofur. A vycvávat jdu tím vláknem. Já vám moc krát děkuji za pozornost. Já doufám, že se vám tato jednoduchá čepička povede. Budete rozhodně na svahu nepřehlédnutelní, takže předpokládám, že z tohoto důvodu tu čepičku i budete dělat, že budete chtít být velice čučavý a hlavně in, protože neonky i letos jsou neonky v módě. Děkuji vám moc za pozornost. Celý psaný návod najdete na www.krampolinka.cz a budu se těšit při dalším projektu. Ahoj!